Ahoj, já jsem Eva, určitě si mě pamatujete z minulého videa. Momentálně jsme tady v Jablonci na Střelnici a dneska bych vám ráda poradila, jak se obléct na běžky. Určitě má smysl vrstvení, doporučila bych obléct se lehce méně, protože jakýkoliv pohyb nás vlastně zahřeje. A zároveň pokud se budeme vrstvit a budeme mít věci sebou, máme možnost něco třeba vysvléknout nebo naopak se přivléknout. Protože často se může stát, že vlastně krásně si vyjedeme na ty běžky, spotíme se, někam vyjedeme a potom cesta zpátky může být z kopce, nebo naopak se může ochladit, může být už tma, večer, takže může nám být zima. Takže doporučila bych určitě vzít si něco navrch pak na cestu zpátky. První vrstva, co vlastně je, tak je spodní prádlo, termoprádlo a ponožky. Ponožky bych zvážila tloušťku, protože pokud budeme mít příliš tlusté ponožky, budeme mít málo místa v botě a o to většina bude zima. Takže to chce najít taky ten balanc. Z mé zkušenosti můžu říct, že já většinou jsem si vzala tričko z Merina jako termoprádlo a poté buď to jsem si vzala závodní kombinézu, anebo jsem už vrstvila přímo rovnou vestu a bundu. Protože jak se člověk hýbe, kdyby si měl brát ještě mikinu, tak mu bude opravdu teplo a bude se potit. V případě, že nepoužíváte kombinézu, jednoduše bych vzala nějaké převlekové kalhoty. Se zipama to je nejpohodlnější. Převlekové kalhoty pro běžecké lyžování nejsou takové ty klasické teple jako na sjezdovky. Něco jako více zateplené legíny. Vestu bych doporučila, aby naše tělo bylo v teple, ale zároveň jsme se mohli dostatečně hýbat. Protože například, když jedete v bundě, tak je to takový stísněný, špatně se vám hýbe. Já třeba osobně jsem měla nejradši takovou tu péřovou vestu, ještě i s kapucí, v případech, kdy bylo třeba -20, -25 stupňů. Výběr bundy bych přizpůsobila momentálnímu počasí. Je dobrý mít bundu na normální podmínky a mít jinou bundu, pokud vyloženě třeba prší. Pak je teda dobrý, pokud máte přesně takovou tu hodně nepromokovou bundu, abyste si pohlídali, že má třeba tady zipy. Že si to můžete otevřít, vlastně nepromokne to, protože jste pod tou bundou, ale zároveň si ji tady můžete pod paží třeba otevřít a vyvětrat. Co se týká pokrývek hlavy, jako čepice, čelenky, rozhodně doporučuju, a nákrčníky, to jsou vlastně takový ty trubky, nebo někdo tomu říká hat, někdo tomu říká buf. To je rozhodně praktický, protože vám prostě netahne tady takhle na ten krk ani na tváře, a pokud je třeba nějaká chumelenice nebo vás přepadne nějaký špatný počasí v horách, můžete to vlastně vytáhnout a chránit si tady všechny ty tváře. Kuklu já jsem používala taky, ale to bylo opravdu v těch extrémních podmínkách, jako v těch -25. Já jsem nejvíce používala čepice, protože mám ráda své pohodlí a teplotu, příjemnou teplotu. Samozřejmě čelenky záleží, jak kdo je zvyklý. Já jsem je používala třeba až tak v březnu. Co se týče slunečních brýlí, určitě bych je doporučovala, protože vlastně, když vysvětne slunko a je kolem nás sníh, tak vlastně se všechno odráží daleko intenzivněji, aby jsme neměli za ně spojili, jako když jsme v horách. Pokud se někdo vydá v odpoledních hodinách nebo večer na běžky, rozhodně bych doporučila čelovku a reflexní oblečení. To si myslím, že je alfa omega, protože ne všude jsou tratě osvětlené a i v případě, že někoho potkáte, je rozhodně lepší mít reflexní oblečení. Rukavice máme prstové, palčáky, tříprstové, máme spousty druhů. Já si myslím, že až takový rozdíl mezi těma tříprstovýma a palčákovýma není, ale rozdíl mezi prstovýma a palčákovýma. Palčákový bych určitě volila v případě, že je fakt zima. Ty prstový jsou víc takový jako pro profíky anebo pro lidi, co se intenzivněji hýbou. Nebo ještě ty palčákový bych ještě doporučila lidem, kteří nemají úplně nejlepší prokrvování. Tak to by bylo všechno, co jsme si dneska řekli. Doufám, že jsem vám alespoň trošku pomohla s výběrem oblečení a budu se těšit zase příště.